Ve funkci jsem se potýkala se spoustou věcí, které mě nějakým způsobem naznačovaly, že by bylo dobré se vzdělat a naučit se třeba nový způsob práce, nový přístupy, tak jsem hledala způsob, jak, a našla jsem si toto manažerské studium, které mi naprosto vyhovělo a ve všem, co jsem potřebovala, tak mi přineslo ty odpovědi na ty moje otázky a problémy, které jsem měla. Musím tady moc poděkovat vlastně rodině, protože mám velmi dobré syny a partnera, kteří mi umožnili, abych měla dostatek času na to, abych po odpolednách, po večerech, soboty, neděle tomu studiu mohla věnovat. Já bych řekla, že největším přínosem byly vlastně ty znalosti a dovednosti, které mě přinášely pedagogové s některými novými nápady a s věcmi, které jsem si třeba neuměla vědět dlouhodobě rady, protože jsem se potýkala pořád z toho svého úhlu pohledu. A tady jsem získávala ty nové úhly pohledu, manažerský přístupy, věcný přístupy. Občas jako ženy máme trošku ty emocionální záležitosti v řídících funkcích a není to dobrý, je dobrý se to naučit přistupovat k tomu jiným způsobem. A bylo tady skvělý i to, jakým způsobem bylo to studium zorganizováno, jak bylo řešeno, jakým způsobem vlastně ty jednotlivé předměty, které jsme měli, se krásně daly přizpůsobit těm potřebám a těm věcem, které jsem potřebovala. Naprosto myslím si, že každý člověk, který pracuje v nějaké funkci a chce pokračovat dál, chce nějakým způsobem se potýkat s novýma věcma, tak je potřeba, aby se doplňovalo vzdělání, protože člověk dlouhodobě, když někde v něčem pracuje, tak se na to dívá z toho svého úhlu pohledu a neumí udělat ten krok dál, a tady to studium to přináší, a proto velmi doporučuji, pokud člověk chce pokračovat dál ve svém životě, ve své kariéře, aby takovéto studium absolvoval.